Já jsem se s Vítkem konečně dostala do té geniální fáze, kdy dokáže spát nejenom v jedoucím, ale i v zastaveném kočárku. To znamená, že můžu stejně tak jako všechny ostatní šťastné maminky si sednout na hlavičku, vytáhnout knížku a číst si. Toť moje další výmluva. Ale protože my tady ty výmluvy máme lámat a bořit a končit s nima, tak jsem dokázala spojit cvičení s četbou dohromady. Takže jdeme na to. Číst budu knížku Dobrodruhům od Terezy Ramba. Za prvé, protože je skvělá. A za druhé, protože jedním z těch jejich parťáků jsem byla i já. Takže to tu okontrolovat a omrknout, jestli se tam náhodou něco nevymýšlí. První pozici zaujmeme tuto. To určitě dobře znáte. Sedneme nohy do pravého úhlu. Záda tam drží strom. Otevřu knihu. No, normálně štu. Jako další si uděláme hrudní twist. Sedneme na zem. Do pozice takzvaného diamantu. Radši si sundám boty, až na to dobře vidíte. Takhle. Přitáhneme si k sobě hrany palců a vnitřní hrany paty. Tadyhle ty malíkový hrany a vnější hrany paty jsou od sebe, aby jsme měli správně postavený nohy a chodidla a kyčle a potom vůbec všechno. To je jedno. Ten twist bude opravdu jenom v hrudníku. Není to toto, protože to se vlastně twistuje v bedrech a taky v krku. Já chci fakt jenom ten hrudník. Takže myslete na to, že doopravdy obě dvě sedací kosti jsou úplně, naprosto, totálně, absolutně v podlaze. A krk nám drží ta kniha. To je taková skvělá pomůcka. Takže zapíchneme oči do knihy, čtem a jdeme jenom tam, kam nás to pustí. Jako poslední si uděláme prkno, takže knihu položím na zem, přetočím se na břicho, opřu se o předloktí, teď trochu vyrovnáme, abychom nebyli zlomený v bedrech, to znamená, že zatlačíme stydkou kost do země, z ramen vytáhnu nahoru a teď začnu zvedat zadek, pocitově, jako bych ho chtěla dát co nejdál od hlavy, ale nahoru. Zvedám. No a čtu. Tadyhle přitom si potom můžete odpočinout, když potřebujete otočit stránku, pochopitelně, takže výhodné je mít knihu s velkýma písmenkama a obrázkama. Takže to by bylo. Já jsem si hezky početla, zacvičila, dítě se mi vyspinkalo a můžeme pokračovat dál. Zbořená další výmluva, těším se na vás příští středu, protože středa cvičit je třeba. Všechny moje předchozí videa najdete na mém blogu www.lenkahaluzova.com.